úspěšné začátky. Ruční práce se moc neosvědčí. Nebo jestli to bylo v rukách. A tak se přešlo na mechanizaci. Co je lepší? Tak krásné moje cíky. Já nevím, jestli už fotil. To nebaví. Pojď to zavřít, já to nafotím ještě. Mám být tam to přesně. Tak. A to stačí s volným jako zahrkat a ono... Dobrý, to když ti zdrží, jen aby to nespadlo, víš, tak. Pohody, kolmo, aby to bylo otevřené úplně naplno. Ne, obráceně. Tak. On byl ještě do vzduchu. Ty vykoupíte, jí máte do toho? No, máme okno. Tak je to dobrý. Přiťukni to zas, slejte ti holu. Oklepej to tam zádu, kdyby tam byla někde res, jestli tam nebudeš. Tam je těch sláry. Tak, teď to tam máme. 30 atmosfér na budíku. No, vypadá, že to je dobrý. Ahoj, vypust to. A takhle to může vypadat, když to není dobrý.